Vítám vás u hry Shards of War a tohle je jenom taková krátká ukázka ze hry, protože možná tuhle hru budu natáčet, je to sci-fi MOBA hra a hraju za Vulkána, který je něco jako ADC, má minigun a zatím za ním mám docela dobrý score 10-3. Je to teda co-op, zatím se totiž stejně hrál jenom trénink a co-opy, ale chtěl bych se docela tady tu hru naučit, je to trošku jiný systém zase než Smite a tak podobně. A to je činný, takže vám ti ukážu ze hry. Jinak tohle už je samozřejmě po začátku, takže... Mě zajímalo, kde je detektivní, vlastně tady dole. No sorry, že to moc nekomentuju, ale prostě já se musím trošku víc soustředit, protože jak tuhle službu neznám, aby to aspoň z toho něco bylo. Mají pověři. No a právě mi došla mana. Nebo tady je to energie, ale je to jedla zase. A stejně jsem ADCčko. A serte si všichni. Jinak líbí se mi to i vzhledově, mapa, všechno. Je to paráda. No vyjde, no vyjde. Šupí to. Jinak ty itemy, co jsem tak koukal, tak teď je mám na life team, takže aspoň budu doc, se budu healovat. Uvidíme. Tohle je tank, já ho nesmím dál. Pojď sem. On má štít. No to ne, to ne, to ne. Klid, klid, klid. Jinak tady v tom stínu funguje to něco jako křoví, nejsem tam vidět. Křoví v lolku, který, no nevím, já lolko nehraju, ale vím, že to tam je. A tohle by mělo být něco podobného. Ale jako celkově, jsou tady lékárničky, tady poblíž věží jsou tady ty healící v podstavce, nebo co to je, u těch stojíte a healuje vás to. A jim potřebuji propušovat dole tu lineu, ty dvě, mid a top už jsou propušovaný, tak ještě potřebuji tady dole. Podělej to. Jinak jeho schopnosti jsou jednička je, že vystřelí takový projektil, který dává slow a když pak trefujete toho týpka, tak kterýho jste předtím zasáhli, tak máte větší lifesteal proti němu, když se z ní víc healujete. Dvojka je, že vás nespomalují basic ataky, takhle. A trojku, když držíte, tak se mu zvýší attack speed a postupně vám to bere manu. Je to systém jako Shabalankovi bola. Jestli jste hráli Smite někdy, tak proti Shabalankovi nebo za Shabalanka. Jeho ultimátka je takhle, že přes sebou kosí Aldu kulek. On se to taky jmenuje, je to smršť kulek a je to o tom, že prostě heavy damage. Teď musím bez věšku, ne? Já jsem bez many. Nevadí. Nevadí, nevadí, musíme to pušnout. I to už mám všechny, tak se uvidí. Já, hele, tady se je hejzla. Pojď sem. No, to nemám manu, to je. Kde? Ha!
Teď mě nespomalují bojtyky. Ne, pojď sem. Zajzu, teď si už prodala kartičku. Nevím, kdo mě sundá. To mě docela naštlo. No, dívejte, kolik mu zbylo. A 11-4, to je pěkný. A stejně to koop. A navíc to vypadá, že už to za chvíli pušnou. No, tak je tu výhra a děkuji za skvělý a když tak mi napište do komentářů, jestli se vám tady ta hra líbí, jestli vám pokračovat v natáčení. A zdar!